Nejchytřejší ze všech polních zvířat, která Hospodin Bůh učinil, byl had. Ten řekl ženě, opravdu vám Bůh zakázal jíst ze všech stromů v zahradě. Ovoce stromů v zahradě jíst smíme, odpověděla žena hadovi. Ale o ovoci stromu uprostřed zahrady Bůh řekl, nejeste z něj, ani se ho nedotýkejte, jinak zemřete. Na to had ženě řekl, určitě nezemřete. Bůh ale ví, že jakmile pojíte z toho stromu, otevřou se vám oči a budete jako Bůh, budete znát dobro i zlo. Kdo ti řekl, že jsi nahý, tázal se Hospodin Bůh. Nejedl jsi z toho stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Adam odpověděl, žena, kterou jsi mi dal, aby byla se mnou, ta mi dala z toho stromu, a tak jsem jedl. Co jsi to udělala, řekl Hospodin Bůh ženě. Had mě podvedl, a tak jsem jedla, odpověděla. Had mě podvedl, a tak jsem jedla, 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 had mě podvedl, had mě podvedl, had mě... jsem šla do zoo a viděla jsem tě. Pamatuj si, že jsem se na tebe dívala přes skleněné okno. Byl jsi v kletci. Pozorovala jsem tvé tělo, kůži a pohyb. Něco si říkal, ale já jsem tomu nerozuměla. Náš jazyk byl jiný. Navzájem jsme si nerozuměli dokonce ani gestům našich těl. Viděl jsi ale, že máme stejnou matku? Podle nové studie se zdá, že zničující efekt, jaký měl dávný dopad asteroidu na většinu existujícího života v tomto druhohorním období, byl současně formou kreativní destrukce, jež umožnila hadům vyplnit ty části ekosystému, které by dříve obsadili jejich konkurenti. Výzkum publikovaný v Nature Communications ukazuje, že hadi, včetně téměř 4000 druhů, které obývají planetu Zemi dnes, se začaly rozvíjet a rozrůzňovat právě v době, kdy dopad mimozemského tělesa vyhubil dinosaury a většinu ostatních tehdejších druhů života. Vědci s pomocí zkamenělin rekonstruovali hadí evoluci a analyzovali genetické rozdíly vykazované moderními hady. Tato analýza jim pomohla přesně určit dobu, kdy se moderní hadi vyvinuli. Jsou tu od dinosaurů. Výsledky studie ukazují, že všichni dnes žijící hadi pocházejí původně od hrstky druhů, která přežila před 66 miliony let náraz asteroidu, jenž vyhubil dinosaur. Moje tělo si občas vzpomene na dobu, kdy bylo méně hvězd než teď. Kdy slunce bylo méně teplé než teď. Kdy se země otáčelo pomalej než teď. Kdy se nerozlišovalo mezi kamení a lidmi. Občas si představuju časy, kdy se na zemi objevila první zvířata a kdy se lidé se zvířaty poprvé setkali. Kdy poprvé začali lovit. Kdy začali zvířata jíst. Kdy v jeskyních čekali na rodinu, až se vrátí z rovu. Tehdy, když se ustanovilo, že lidé jsou výjimeční, hadimatka se stala špatnou. Tehdy, když se má matka stala tou velkou, hadimatka se stala tou malou. Tehdy, když se ustanovilo, že já sama jsem božskou bytostí, hadimatka se stala nečistou.
Stále si na to pamatuji. Když má matka a matka hada vyrazili na rov, čekali jsme na ně spolu. Had se staral o mě, já se starala o něho.